všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Mít se rád je v životě důležitější, než si myslíte. Máte rádi sami sebe? Ano? A jak moc? Pokud ne, doporučuji vám přečíst si náš článek, který o tomhle tématu pojednává. Mít se rád je totiž důležité. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.